Pokoj vám všetkých zdravím, drahí priatelia, a bratia a sestry. Poprosím, modlíme se. Aleluja. Světý Bože Všemohucí, Ty jsi slávný, to čest a sláva, Tebe zvelebujeme a děkujeme Ti za to, že Tě můžeme spoznávat v Kristu Ježíšovi. Děkujeme za to, že skrze jméno Pána Ježíše Krista máme odpustenie hriechov, máme přístup k nebeskému Otcovi. Tak prosím, aby si poženal dnešní program, daj mi dobré myšlenky, výrečnost a prosím, aby si otvoril srdce lidí k tomu, aby přijali Bože slovo tak, aby evangelium bylo hlásané, aby čím dál viac lidí poznalo Páne Ježíše Krista. A prosím, aby si všechny, všechny kritiky a všechny zlý hlasy, které, které jsou proti Bohu, aby si utlumil, odstranil a prosím, aby cesty páně byly otvorené, vyrovnané v Ježíš. Amen. Halleluja. Takže, Bratia verím, že se máte dobré. Rozběhá se církev. My v Bystrici se rozběháme na několik fází. Zhromaždění je rozdělené na věcero, povím program. Streda by mala být normálna, čiže štandardná biblická oděna nebo teda bohoslužba, tak jako bývá. Upozorňujem, že v pátek je škola. Ak se nemýlim, tak je to čtvrtá čtvrtá konzultácia e, a na buduce už bude nějak, nějaké písemky a velice gratulujem tým, který ste absolvovali e, tento ročník, lebo po prázdninách začíná ročník třetí, a i s tými, kteří teraz mali pauzu. E, velice se těšíme, bude to trochu jiné, bude to e, bude věcej pa, pastorou. Hovorit, možná, že na každé přednášce někdo jiný, budou epištoly, takže bude to, bude to e, zaujímavé. Dobře, v nedělu je, v nedělu je zhromaždění o 9, potom o 11.30. A 14.30 je mládež. Vím, že to je pro těch mladých trochu dlhé, ale ale lepší termín je, ne, nevíme najít. a ta mládež skutečně teraz má taky dobrý ťah pozbuzen všech mladých lidí i z okolí, abyste se zúčastnili na tom, lebo to má tě rysy probudenia. Je tam, je tam prítomnost svatého Ducha, je tam hlad lidí, kteří jsou obrátení krátko, mladí ľudia, i tých, kteří prostě vyrástli v a i pro nich je to celkem zajímavé. E, teraz tam bylo svědectví jednoho brata, který vyrástl v a potom odpadl, takže, takže všeli jako to přináší užitok tato mládež a pozvíte svých známých, je tam mládežnická chvála, je to prostě dobré, hej. Dobré, potom mi to, aby som uh, urobil propagáciu anebo, knížek, anebo akcia 10 je, teraz, je, teraz si připomínáme zoslání svatého Ducha letnice, proto znovu ponukám knihy o svatém Duchu. Dobré, prvá je Claudio Frazen, Duchu Svatý hladový po těbe, velice dobrá kniha. Druhá, Benihin, Vítej Duchu Svatý těž velice dobrá kniha. Potom dávám do pozornosti Rahana Bonkeho, Duch Svatý. To už jsme dávali do pozornosti, takže to připomínám. A potom je tu jedna knížka, kterou jsem propagoval méně, ale je to velice mocná kniha. Je to Jsou to vzpomínky na vylití Svatého Ducha které se potom velice rozlielo po celé Evropě, po celém světě, ovlivnilo, celý, celou církev a to je ta slavná a Azusa Street. Takže kdo, to, kdo nemáte tyto knihy, mali byste jich mít dvě knihy, kterékoliv za 10 euro, hej. Potom znovu, znovu dávám do pozornosti uzdravující pokrm, lebo je to skutečně dobré, hej. Je to dobré. Já vám to odporučám. Já vám odporučám prostě tuto knihu, abyste ji mali, aby mal i ten, kdo, kdo povedzme, pre koho je učení Keneta Higna nové, anebo nebyl s ním seznámený. Prečítaj si, urob si vlastní názor na to, či on rozuměl věře, či rozuměl pánovi, či miloval Boha, či jeho zkušenosti a i rady jsou osožné a budeš vidět, že ano, že to tak je. Druhý velký boží muž, který ještě žije, radný Havar Brown a pomazaně. Kdo jste byli jeho shromaždění, větě, že je kvalifikovaný na to, aby o pomazání hovoril. Ku každé akci je jedna knižka, čiže pomazání za 10 více pokrm za 10 a potom dvě knihy z těch čtyroch těž za 10. Takže čítajte. Dobře, tak budeme se venovat otázkám. Dneska jinak budu mít tému e, o světom duchu. E, s tím, že o světom duchu se dá hovořit strašně zoširoka, já se postavím na obhajubu Světého ducha a budu se snažit vyvrátit některé hlouposti, falošné, nepravdivé tvrdění a nebo sporné tvrdění, které ohledom úžasné osoby světého Rocha jsou. Ale předtím odpovím na zopar otázek. Prvá je, keď Ježíš učil učeníkov o autoritě a oni se ju naučili používat, proč potom nemohli vyhnat démona chlapce s epilepsiou a co přesně znamená, tento druh může výjít len modlitbou a postom? Co robili učeníci v této situaci nesprávně? Můj názor je, že nerobili nesprávně nič. Ak učeníci robili věci nesprávně, tak potom robíme aj my nesprávně anebo lepší povedané, robili nesprávně věci v rámci lidských obmezení. Aj my máme lidské obmezení. Keby jsme nemali, potom bychom potom by by jednali, nebo efektivita naší služby by byla daleko lepšia. Například Ježíš toho démona vyhnal hned. Hej. Ale učeník mu hovorí, toto pokolení je trochu komplikovanější, to, tomu se nechce výst a potom radí, a nebo, nebo teda dává ten, ten, to vyhlásení, že tento druh vychází modlitbou a postom. Toto, toto odporučení neruší vyučovanie o Autority. Nech je to úplně jasné. To nejde proti sebe. Hej? Pán nepovedal učeníkům, toto, toto, že toto pokolení vyjde, iba proto, že by se postili anebo proto, že by se velmi modlili, jako se někteří lidé myslí, nebo když se někdo modlí a není v tom věra a vědomí autority, potom tato modlitba je to, o čem e, e, pán Ježíš hovorí, a sice žvaněně pohanou. To je prostě to drmolení, já nevím, očenáša a tak dále, bez, bez prostě drmolení. A není v tom ani žádná podstata, není v tom světý duch, není, to, není v tom věra. Takže tuto vlastně pán chce povedat všechny, že na to, aby jejich, jejich služba byla účinná, třeba přidat ještě aj modlitbu a posty. A nie, prosím vás, Ježíš rozhodně nechce, aby jsme se stali nějakým prikazujícím monstrom, které jde, vyžené démony tu, prikáže tu. Ne, my jsme lidé, kteří se s tím musíme celkom poctivo poprat. A když některé věci nejdou, tak je třeba se pýtat, proč nejdou, když nějaký démon nechce výjít. Je třeba pýtať. proč, je třeba hládat, je třeba prosit a potom třeba buchať. Ale e, e, to nepopírá věru a autoritu. Te, čiže my se posilujeme vo věře, v autoritě, ale zároveň, jak něco nejde, jdeme do postov, aby jsme oslabili těch duchů, který brání v požehnání za prvé a aby se právě náš pohled na Boha a naše postavení v Kristovi, aby se posilnil. To je asi k tomuto. Druhá otázka. Je dobré, keď mladí lidé chcou jíst se zarobit do zahraničia na pár měsíců cez leto. Můj, můj názor poznáte, já by som strašně každému člověku mladému přijal e, jít do zahraničí. Já například sám jsem měl tu výsadu, že keď jsem športoval, tak jsem mohl cestovat. A bylo, je, to, je to úžasné, hej. Zajména vtedy, keď se to nesmelo, anebo nebyla taká možnost, tak bylo, prostě, bylo, bylo to perfektné, hej. Dostat se do, do Francie, dostat se, já nevím, na Kubu, bylo to úžasné. Bylo úžasné vidět lidi, bylo úžasné vidět to bohatstvo na západě, které je, bylo úžasné vidět těch lidí na východě, třeba z v Rusku, jaký skvelí jsou to lidi a aký hlupý je systém, v kterém jsou držený. Čiže cestování je krásné, ale má svoje nástrahy. A podle mého názoru strážit si dušu ohledné spasení je cenější, jako získat zrušení z cestovania alebo financie za brigádu. E, ak někdo, dejme tomu, chce jít do zahraničí, malo by to mať presné pravidla. Za prvé, nech jdu viacerý, ne jeden člověk, a nech hned od začátku se napojí na nějaký sbor a budu tam pravidelně chodit. Lebo ak by ostali dva měsíce bez sboru, v společnosti těž těch lidí, kteří tam přišli na brigádu, děvčata, chlapci, nemám velké iluzie, ako by obstala jejich věra. Proto já jsem za to, že skoro jste doma, ale za určitých podmínek je možné vycestovat. Hej. Ale jsou tam rizika. Dobrý den, v nedávné době jsme viděli, ako se určité síly snaží zdiskreditovat ministra zdravotnictva. Myslím si, že tím, že pán Klíči se je znovu zrodený křesťan a stal se ministrom, tak se posilnila Bože Královstvo na Slovensku. On ale těž potřebuje, aby se za něho postavila církev. Lebo v církvi je ta moc, že ani brány pekel nepromožou, ne v jednotlivcovi. Co v praxi bychom ma mali, alebo mohli v této situaci robiť my, křesťania a sbory, aký je váš názor? A potom je tu ještě jedna otázka, takže rozdělím to na dvě. Jednoznačně, pán Krajčí je znovu křesťan, osobně ho poznám. Jednoznačně je dobré, že se stal ministrom a jednoznačně je dobré, že se na posty poslanců, ale i dalších ministrov dostali znovu zrodění lidi. Máte pravdu v tom, že teda zaprvé některé síly se ho snaží diskreditovat, prosím vás, to se diabol snaží, snaží stále. Například pan Krajčí teda za, zažívá to, co my zažíváme od začátku. Tím, že my jsme aktivní, ne teda politicky není jako viditelný, ale v této v oblasti, například v médiách, ale jsme aktivní, a, robíme, zasahujeme poměrně širokou vrstvu v společnosti. Takže tak těto útoky na nás my poznáme velice dobré. Byly, v minulosti, jsou aj teraz a budou i v budoucnosti. To je prostě normálné. Čiže pan zažívá iba to, co je normálné pro člověka, který se znovu zrodil a nejde s tímto světem. Dělali máte pravdu, že třeba, aby se za ní církev modlila, to je, to je správné, ale můj názor je, že i pan Krajčí, pan Krajčí může urobit něco pro to, aby církev se posilnila. Například je oboznámený s tím, že naše registrácia nezákonně nebo protizákonně nebo obstrukciami a všelijakými klučkami je zdržovaná. 13 rokov, tuším, už. A e, keďže títo naši bratři jsou teraz v parlamentě v ohnom počtu, tak si myslím, že ak jsou rozumní a e, skutečně jde jim o Bože královstvo, tak se pohne naše registrácia. A tím pádem církev na Slovensku, jako vravíte, že postupem pána krajčího na, minister, na, ministra se posilnilo Boží krásný, Ano, ale aby se skutečně posilnilo, musí se posilnit církev. Hej. pan krajčí tam za čtyři roky nemusí být, církev tu bude stále. Hej. Takže má historickou možnost, co si urobit aj pre církev. Samozřejmě mluvíme se za něho a žehnáme mu vela, vela mudrosti. Nech to zvládá všetko, nech zvládá aj úrad, ale aj tě útoky. Další otázka. Chtěla bych se těž opýtat, ako podle vášho názoru to bude, když přijde pán ustanovit královstvo a budou tu dva druhy lidí. Tí, co nemají znak šelmy, předpokládám, že jich bude méně, a tí, co už mají znak šelmy, asi většina. Co bude s tými, co mají znak šelmy, počas Ježíšova králování tu na zemi? No, já můj, můj názor je, že. Uh, títo lidé nebudou mít šancu králova, králování, čiže nevstoupí do tisícročného královstva. Hej. Já vám povím proč. Uh, Příjatí pri, uh, znaku šelmy, celkem se o tom teď teraz hovorí, uh, já si nemyslím, že keď někdo příme znak, nějaký nejak, prostě symbol, či už to bude čip, Mož, pravděpodobně to bude čip, o tom už jsem hovoril minule, ale nemusí to být. Když príjme, uh, príjme čip na ruku nebo na hlavu, tak, uh, a iba proto, aby vstupil do systému, hej, toho, toho systému digitálného počítačov, uh, platby, kupování informací a podobně, tak ještě se nestane nič strašné. Hej, lebo už tam jsme aj tak. Uh, uh, tuto je obrovská záhada, co to bude za znameně. lebo je docela možné, že už bude taková technologie, která dokáže, aby, která dokáže ovládat člověka. To jsem hovořil To znamená, že může být nějaké, nějaké prostě, nějaká technologie, která kterou bude někdo ovládat, a tím může ovládat rozhodnutí, pocity, nálady toho člověka nějakým hormonem a něčím ne, takým. A to by byl obrovský problém, lebo ten člověk už potom není člověk v té podstatě, jako stvoril Boh, lebo, lebo člověk je komplikovaná bytost, v kterém se odohrávají pochody různé, tu už by těla... Působení ducha a ten člověk se má rozhodnout. Kdyby ten člověk byl manipulovatelný, už je s velký problém a vypadá z kategorie uh, toho stvorenia, se kterým bož, může Bůh jednat. Takže si myslím, že uh, proto tam je, že ti, kteří mají znak šelmy, není to tak, že uh, ti, co mají znak šelmy, budou posuděni a někteří budou zachráněni, někteří nebudou zachráněni. Žal, ti, kteří se tomuto podrobia, jsou diskvalifikovány z další milosti, čo v Biblii vidíme iba zriedkavo. To je můj názor a toto je teda ohladom otázok. Otázok. Takže přejdeme k téme. Tento týden jsou letnice, čo znamená připomínku na zoslání Světého Ducha. Chcem se jmenovat o sebe Světého Ducha, chcem zejména Měnovitě chcem, aby jsme se zaoberali některými tvrděniami ohledem svatého ducha, které jsou zlé. Proč je to důležité? Povím vám pravdu, ak by nebyly zlé tvrdenia ohledně osoby svatého ducha, církev by vyzerala úplně jinak a prebudeně by vyzeralo jinak a církve by byly daleko větší, společnost by byla i na, lebo osoba svatého ducha je ta osoba, která, která dodává sílu církvi a která ji činí vítěznou. E, e, pozrite se, žádná církev nepově, že nepřímá svatého ducha, teraz o křesťanských církvách, hej. Ale to nestačí, lebo postoj, který mají někteří křesťania způsobuje právě to, že jsou předsudky, předpojatosti, neporozumění osobně světého ducha. A keby bylo bývalo, že tyto předsudky a toto čarování není a všetci lidé jsou otvorení, a, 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 voči svatému duchu, tak jako jsou například lidé, kteří přišli úplně z nekřesťanského prostředí, tak je to úplně úžasné, lebo, lebo s nima Boh, s něma světý duch jedná prostě velice, velice silně. Hej. Takže budu vyvracat některé Hej. Zaprvé, tvrdění. Za prvé, nejhorší tvrdení je pravděpodobně to, které tvrdí, že, že uh, Duch Svatý není osoba, ale uh, energia. Toto tvrdění mají, mají, kruhy, které o sebe mají měnku, že jsou křesťanské. Podle mého názoru nejsou křesťanské. Za prvé a za druhé toto tvrdení je falošné, zlé, lebo my veríme Bibliu a ta jasně vykresluje, že světý duch je osoba a že to je jedna z osob Božej Trojice. To znamená, ak by například bol světý duch, iba energie, potom by nebylo možné ho zarmutit. Hej? Ale Biblia hovorí například Efeským 4.30, nezarmucujte svatého ducha, elektriku, energii, nemůžete zarmutit, lebo je neosobná, ducha svatého můžeme zarmutit. Takže iba jeden verš stačí. Potom k duchu svatému se nemáme modlit například. Dobře, někteří uznávají, že svatý duch je je osoba, ale nemáme mu venovat pozornost. Že je, je striktně v tom, Třeba uh, treba udělat rozdíl, či se máme modlit k Otcovi, či k Ježíšovi, či k Svatému Duchu. Moje otázka je, ak Svatý Duch osoba je, co to je za absurdné myšlenky, že se k němu nemůžeme modlit. Ale někdo podporíme Božím slovem. To je 2. Korenským 13, 13. Je napísané Milost Pána Ježíša Krista, Božia láska a společenstvo koinónia svatého ducha, nech je so všetkými vami. Čiže Apoštol tu modlí, aby my jsme mali úzké obecenstvo, společenstvo, koinóniu, harmoniu s osobou svatého ducha. Mimochodem, přesně o tom píšu všechny ty knížky, které vám odporučávají. To jsou bratia, kteří mají společenstvo se svatým duchem A toto společenstvo z nich robí pomazaných služebníků a toto společenstvo robí jejich službu významnou. Takže Nech mi někdo pově, jako můžeme například uh, s manželkou, s dětma, s osobama, keď s nima nebude komunikovat. Nemožné. Čiže, a chceme mať obecně svatým světým duchom, můžeme se k němu prihovárať, to znamená modlit, můžeme ho prosit o, o e, pokoj, můžeme ho prosit o vedeně, můžeme, můžeme se k němu prihovárat jednoznačně. E, možná, možná, že je úplně zvláštné, že takovou je, jednoduchou věc musím tvrdit a vyvracat A představte si, že je čo vyvracať, lebo některý lidé si myslí, že modlit se k světému duchu se nemá. křesťaně. podle mě je to úplná hlupost, hej. Já vám radím, klidně se modlite se svatým duchom a majte silné obecenstvo. Silné. Keď máte obecenstvo se svatým duchem, on vás preměňá, on vás žehná, zanechává svoji stopu na vašem životě, zanechává pomazání. Pomazání je právě to, co zanechává přítomnost svatého ducha. A nie je možné být pomazaný bez společenství so svatým duchem. Chcete být pomazaný? Předpokládám, že hej. Dobře. E, teraz e, se venujeme jedné e, oblasti, která těž je velmi důležitá, extrémně důležitá. A sice, či, e, či naplní světem, světým duchem krst světým duchom, e, jinými slovami, je e, zvláštná událost od jiných zkušeností v životě křesťana. Já tvrdím, že ano. Zase povím, to tvrdění se pravděpodobně mnohým z našich členů zdá úplně, úplně také zbytočné, lebo to je samozřejmé, ale představte si, že většina křesťanů si myslí, že nič také už pro nich není. Takže po, pozřeme se na dvě oblasti, které, které v tom robí velmi velký zmetok. A sice prvá je, že je... Že Není rozdíl mezi znovuzrodením a mezi naplněním světým duchem. Já vám dám jednoduchý důkaz. Najděte si Jana 20. kapitolu. Ján 20. kapitola. Situace je taková, že Ježíš už vstal z mrtvých. Jinak bez, bez mrtvých stání prostě nemůžeme dostat nič. nemůžeme dostat světého ducha stal z mrtvých. Učeníci uverili této zvesti, že pán stal z mrtvých, čiže učeníci uverili evangeliu a učeníci už předtím vyznávali Ježíše jako pána. Milovali ho, oslovovali ho pane a Čiže splnili tě základné podmínky, sice verili v staně a vyhlašovali Ježíše jako pána. Čiže to jsou základné podmínky na to, aby člověk byl znovu zrodený. A keď Ježíš se jim ukázal, tak v 22. verši je, a keď to povedal, dýchnul na nich a povedal, príjmite svatého ducha. Takže, moje otázky, prijali svatého ducha? Odpověď je, áno. Toto, byl, toto, byla porcia svatého ducha a od této doby můžeme povedat, že byli učeníci znovu zrodění. není, není nějaký, nějaký dlhý proces, člověk se narodí, narodí poměrně rýchlo. Keď je dobrý proces, čím je kratší porod, tím jsou všeci šťastnější. Takže znovu je, je nebo má být celkom radikální zkušenost v životě křesťana. Možná ta, ta doba těhotenství je určitá, určitý proces, v člověku se to všechno mele, potřebuje si ujasnit nějaké otázky, ale potom, když se rozhodne, Potom znovuzrodněně je jednoduchá záležitost. Čiže učeníci tuto prijali svatého ducha, načeš jim pán hovorí v 8. verši 1. kapitoly skutkou, ale príjmete moc Svatého ducha, který přijde na vás, a tak dále, a tak dále. Takže už nejprve podal, přijmete svatého ducha a potom přijmete svatého ducha že už mali Svatého Ducha, byli znovu zrodeni, ale nebyli pokrsteni Svatým Duchem. A to je ta slávná událost letnic, kterou právě teď si vzpomínáme. Potom bylo druhá kapitola, tam byl vyliaty Svatý Duch, čiže, čiže je tu jednoduchý důkaz, že znovu zrodeně a krst, alebo naplnění Svatým Duchem jsou dvě rozdělné události. Čím je to rychlejše, tím lepší. Například naše praxe taká, že když někdo se obrátí jednu nedělu a přijme Ježíša Krista jako pána, verí, že Ježíš se je z mrtvých, je znovu zroděný, tak na další nedělu se s ním modlíme a skoro všetci začnou hovorit v jazykoch a přijímají světého ducha. Jednoduché. Čím, znovu opakujem, čím je to méně komplikované, tím je to lepší. A prosím vás, vám radím, abyste se ve vlastním zájmu nenechali moderným slovom namotať, tak, abyste mali v hlavě zlé myšlenky vůči svatému duchu, lebo sami sebe škodíte. Treba být otvorený, treba být úplně jednoznačný. To, co chcem dneska, dneska dosáhnout, je posilnit jednoznačný postoj ku svatému duchu. Nesporný. Není ten postoj mnohých veriacích, ano, my chceme svatého ducha, ale. Ano, nech hovoríme v zíkoch, ale a tak dále, a tak dále. Čiže je tam, je tam zároveň spochybnení, lepší by bylo, kdyby bylo ticho. Ano, my, my uh, uznáváme charizmatické hnutě, ale treba být opatrný. Opakujeme, opakujem, lepší by bylo, kdyby uh, by bylo, keby, byli ticho, lebo nejsou kvalifikovaní posuzovat něco, čemu nerozumejí. Dobré. potom další argument je, že e, svatého rucha přijímáme pri vodnom krstě. Správná odpověď? Možná. Lebo najdeme tři písma, e, místa v písmu. Prosím vás, ak někdo chce se vyjadrovat k této tematike musí prejít tě isté písma, co prechádzame i my, to znamená, to znamená skutky e, e, a urobit si názor. Čiže, když někdo tvrdí, že e, automaticky při vodném krstě e, člověk přijímá světový ducha tvrdím, že klame není to na základě Biblie. Proč? Osmá kapitola osmá kapitola, prebudění Samári, osmá kapitola skutkou, tam uverili, ľudia uverili na kázání Filipa, děli se tam divě zázraky, potom se dali pokrstit, ale neprijali světého ducha. Byli pokrstěni, ale nemali světého ducha, to doslova hovorí písmo, lebo ještě na něho neprijali, čiže boli, prijali krst a neboli pokrstěni. Tento krst bol platný, keď přišel potom Ján a, a Peter, tak jich nepokrstili znova, aby přijali svatého ducha. Tento krst vodný byl platný, ale ale malý moment. 12. A keď uverili Filipovi, krstili se, hej, mužové a ženy. A potom 14. verš. A keď počuli apoštolovia, který byl v Jeruzaleme, že Samária přijala slovo Bože, Poslali k ním Petra a Jána, kteří, když zišli, modlili se na nich, že by dostali svatého ducha, lebo ještě nebol zastoupil na některého z nich. Amen. Amen. A toto vyvracuje i jednu jednu těž Herezi, která hovorí, že svatý duch bol vyliaty na, na učeníky na začátku a už se to neděje. Tu vidíme, že se děje to jisté, že. A poštoli přijali e, Svatého Ducha na letnice a teraz po čase přijímají Svatého Ducha v Samárii a e, nejprve se pokrstili a potom přijímají Svatého Ducha. A e, naopak v Cezareji, 10. kapitola, skutkov je napísané, že Petr hovoril a oni přijali Svatého Ducha. A Petr, když to viděl, vraví, takých pokrstíme. Lebo kdo jsme my? keď oni na základě kázání uverili a přijeli svatého Ducha, tak Petr hovoril, hovoril, kdo jsem já, ja, aby, jsem zabraňoval, aby, aby jsme jim zabraňovali krstu. Čiže najprv, najprv Světého svatého Ducha, potom se pokrstili. jediné město, kde to bylo tak, dá se povedat, v harmonii, je skutky 19, F.S., když přišel Pavel, potom se pýtal, či jsou pokrstěný, zjistil, že nejsou, tak keď se krstili, tak na ně vkladal ruky a přijeli Světého ducha. Takže může to být a někdy to je před tím, ako je člověk pokrstěný, čo je u nás většinou, lebo krsty se robí raz za čas, kdežto kdež to naplnění Světým duchem je na každém zhromaždění a někdy to je, někdy to je po že někdo se pokrstí a potom začne hovorit v jazykoch, potom je naplněn světým duchem. Dobré, tak to je, to je jedna oblast, která se pozříme na důkaz. Dobré, teda se prosím nás pozříme na to, co je důkazem uh, krstu světým duchem, lebo teraz jsem se snažil na základě Biblie dokázat, že krst světým duchem je zvláštná zkušenost. Nemusíte s tím souhlasit. Nemusíte s tím souhlasit. Ale každý, kdo tvrdí něco jiné, odráza lidi o od této zkušenosti. Toto je čarování. Já mám jednoduchou radu, přijměte svatého ducha hotovo. Nenechte, nenechte se odradit. Tak, jak je čarování proti tomu, aby lidé neprijali Ježíše Krista, aby se neobrátili. Hej. Ako je čarování proti znovu zrodění, tak je, je, čarování proti zkušenosti se Světým Duchem, jako jsme viděli například případě pana ministra. Čiže ne, nedajte se, buďte, buďte otvorení oči světému duchu. Čiže důkazy, hej. Teda jsem hovořil, že je tato zkušenost a teraz, teraz budeme hovořit o důkazu. Drahí bratři, já dneska nebudem hovořit, co všetko duch světy robí a prináša, lebo to můžeme hovořit někdy inokedy, ale chcem dneska skutečně vyvrátit falošné názory a verte tomu, že to je důležité. A prosím, abyste mi pomáhali, abyste i vy tak to hovorili, takto vyučovali, lebo čím více lidí bude naplnit světým duchom, tak, tak je to dobré. Alebo to, že Ježíš vydobil pre nás zaslubení svatého Ducha, není alternativní záležitost, není to nějaká malá věc, ale je to samotná podstata Evangelia. A verte tomu, že, že prvá církev, na kterou se všetci odvolávají, byla charizmatická. Všetci hovorili v jazykoch. Verte tomu, že, že prvá církev byla spiritocentrická, byli naplněni svatým Duchem. Amen. Teraz někomu možná napadlo, že mě všetci hovorí za jazyko. To je pravda, ale, ale Boh chce, aby všetci hovorili v jazyku. Tak jako uh, uh, Biblia hovorí, že věra není všetkých, mě všetci budou spasení, ale Boh chce, aby byli všetci spasení. Takže já jsem za to, aby jsme vykonávali Boží volu. Čiže uh, normální názor ohledně naplnění světým duchem je to, co uh, hovorí Petr v 10. kapitole, a sice vtedy užasli všetci veriaci z Obřecky, který přišli s Petrom, že i na pohanou je vylijatý dár svatého ducha. Bohu. Lebo jich počuli hovorit jazykmi a velej Boha, vtedy povedal Petr. Či potom může někdo zabránit vodě, aby títo nebyli pokrstený? Takže vidíte, že Petr uznal, že títo pohania mají být pokrstení, lebo, ich poču, lebo, lebo prijali svatého ducha. Otázka, podle čeho to Petr poznal, no přece podle toho, že jich počul hovorit jazykmi a být Boha. A potom, keď to vysvětluje ostatním apoštolům, hovorí, že se, že se, viděl, že se pohanům stalo to isté, jako aj nám na počátku. Čiže aj, aj oni měli zkušenost s tím, že hovorili v jazyku. Dobře, další názor je, který je poměrně rozšířený, a sice, že při uh, tom, jako člověk přijímá Svatého Ducha, se nemusí dělat nic. Uh, je to trochu čudné, lebo Šimon uh, donesl peněze, Šimon má 8. kapitola s za to, aby i on mal moc udělovat světého ducha, lebo viděl, keď se modlí Peter a já, že se volá, čo děje. Kdyby se nic nedělalo, tak Šimon za to nedá peněze. Čiže já nejsem spokojený s tím tvrdením, že se, že se pri tom, a keď príjmeme světé rucha, neděje nič, ale musí volat, čo následovat. Musí být nějaké, nějaké znaky alebo nějaké znamenia. Hej. Štandardně podle mojho názoru jazyky, Nestačí, nestačí vzpomínka na nějaký obrat, já nevím, hodinky a nebo podobně. No a další tvrdění je, že, že důkazem naplnit světým duchem, nebo krstom světým duchem je láska. Prosím vás, láska je dlhotrvajúca. Hej. A teraz paradoxně dokází k tomu, že například některý člověk je naplněný světým duchem, hovorí v jazykoch a je protivný chová se neláskou. Protibiblicky. Nemal by, nemal by. Ale pozor, zrovna tak se chová a člověk, který nehovorí v jazykoch, ale to už nikdo nepově. Že aha, tento nehovorí v jazykoch a nechová se láskavě. Další, další tvrdění je, že podle posvětění poznáme krst světým duchom. A zase jsme tu. Když zhreší někdo, kdo hovorí v jazykoch, tak je z toho velký cirkus. Ale taky z to ty lidé, kteří nehovorí v jazykoch a podle mojho názoru víc, lebo světý duch pomáhá právě k tomu, aby jsme byli posvětění, lebo, lebo, je to mkadež boh je, boh je, ten, který posvěcuje a světý duch je posvěcující. Například nie je možné, anebo je ťaž, možné je zbavit se drog například bez svatého ducha, zbavit se závislostí, ale keď je tam sila svatého ducha, vtedy to je lahší. Čiže já tvrdím, že a proto má například charizmatické letničné hnutí je daleko větší účinek, lebo tam pracuje svatý duch. Hej. E, potom je další tvrdění, že dokazom krstu v duchu svatém jsou proroctva a vidění. Já bych byl velice opatrný, hlavně z jednoho důvodu, lebo vidění asi může lidé vymyslet. Když budeš na čo chcet vidět, tak už na uvidíš. Proroctva, jsme počuli strašně falošných proroctv, ale hlavně proroctvo je pre budoucnost. Dobře, možná bychom našli i nějaké další tvrdenia zlé. Já jsem považoval za potřebné vyrovnat se s, tými, s týmito, a prosím vás, aj toto video zkuste rozšířit, lebo verte alebo neverte, těto názory v společnosti v kresťanské společnosti, toto není evangelizačná kázeň, i keď to může někoho oslovit, ale je to pre křesťanou, aby jsme byli otvornější v oči duchu. Rozšírujte to. Dobré. Moje otázka je, chcete se so posilnit Svetom duchu? Verím, že hej. První krok je, že si koupíte knížky. Žertujem, Ale je to, má to nějaký smysl. Prosím vás. Prvé, povím několik bodů, jako posilních svůj život se svatým duchem. Prvé je, prosím tě, vyrovnaj se so zlým učením. Neměj mě za zlého, že já borím zlé nauky. Já se hněvám na ty který šíří zlé nauky. Šíří jich uh, rafinovaně Nikdo nepově, nechceme svatého ducha, lebo každý má v zpěvníku drahý světý duchu, ale, ale, nepoznají realitu. Hej? Čiže e, nenechte se, nenechte se ovplnit lidmi, kteří nehovorí v jazykoch, ani lidmi, kteří e, sice hovorí v jazykoch, ale neslouží ve svatém duchu. To, že někdo hovorí v jazykoch, ještě ho nerobí kvalifikovaným e, v této oblasti, lebo otázka je, koliko lidí skrze něho se naplnilo světým duchem. A ak, ak například nikdo, alebo jeden, alebo dva, tak ten člověk ještě nemá zkušenosti a může vyslovat zlé názory ohledně, ohledně světého ducha. Takže verte tým lidem, skrze kterých stovky tisíce lidí byly naplněny světým duchem. Já se například sově, a, a, dovoluji tvrdit, že v mém případě to tak je, lebo naše hnutí už má tisíce členů a nevím, možná, že někdo nehovorí v jazykoch, ale je to výjimka. Je to výjimka. Proč tyto lidé nehovorí v jazykoch, je, je mezi Bohem a něma, nevím, neodsuzujeme, ne ich, ale nejurobme z toho učení. Ak někdo nehovorí, dobré, máme ho radi, ale radšej vyučujme, aby jsme přijali světého ducha a hovorili v jazykoch. Čiže zle učeně, hej. Potom je důležitá túžba. Na město opatrnosti túžba. Na město odstupu pozor, ale túžba. Tieto zlé nauky právě vypůsobí v člověku rezervovanost. Strašně veľa hlupostí například, že, že, to, co se děje, je od diabla a podobně. A člověk samozřejmě se potom zlakne, takže důležitá je tužba, jednoznačná tužba po světem duchu. Tak, jako hovorí žalmista, jako jeleň dychtí po živých vodách, tak moje duša žízní po tebe, o paně. Další, modlitba v jazykoch, 1. 14, 4. Kdo se modlí v jazykoch, sám sebe buduje čím více modlíš v jazykoch, tím viac si nabitý světým duchom. E, verím, že máte aj vy takovou zkušenost. Potom jedna zajímavá věc je, že je dobré si uvedomovat vůbec to, že jsme duchovné bytosti, to znamená uvedomení ducha, duchovnej, duchovnej oblasti, vlastného ducha. A toto je zvláštné, ale toto je velice posilňující. Hej? Uh, já mám nejkrajší chvíle, kdy skutečně jsem se Světým Duchem, nehovorím nic, ale prostě uvědomujem si, že jsem mě iba tělo, uvědomujem si, že ve mně precházejí nějaké, nějaké pochody a tak, jak mám obecnosti se Světým Duchem, tak vo mně se volá, co mení. Mení se pocity, mení se můj vnútorný život a toto je mocné. Čiže, ak se modlíš v jazykoch, tak nech to není iba také technické, ale nech je v tom ta spirituální oblast. Další velmi krásná věc je to, co nazýváme pití slova. To znamená také pomalé čítání slova a rozjímání nad jednotlivými veršami, opakované, meditování nad Božím slovem, opakované vyslování Božího slova je velice účinné. Velice účinné je uctívání pána, keď iba chválíš Boha. Je zajímavé, že naplnit svatým duchem se můžeš i pri rychlých pesničkách, i pri pomalých. Hlavně, keď v tom je oslava. Hlavně, keď v tom je ta podstata, Modlitba, naplnit se můžeš při modlitbě, když tě vylíváš se pánovi, to všechno je, je důležité, ale prosím tě, buď otvorený. Dobře? Uh, další věc je služba, služ ve světom duchu. Jinak tomu nebudeš rozumět, aby ani nebude pretěkat Světý duch přes těba. Když budeš odozdávat, tak budeš přijímat. Každý služebník to pozná. Čím víc se modlí, ano, někdy jsme unavení, po zhromaždění jsme unavení, ale velice rychle e, světý duch se doplní a člověk vě regenerovat. Proto vidíte, že někteří služebníci slouží například, já nevím, několik zhromaždění, lebo stále na nich přijde čerstvost. A opakujem, nestačí, že jeden člověk skrze teba je naplně světým duchem. Treba, aby to kontinuálně pretěkalo. No a potom ještě jedna věc, a sice prozba, a tu těž chci vyvrátit nějakou myšlenku, že nemáme prosit o svatého ducha. Toto nevím, kde se vzalo, ale já prečítám boží slovo. Lukáš 13, pardon, 11, 13. A teda vy, súd zlý, větě dávat svým dětem dobré dary, okolko skor dá Otec z neba Svatého Ducha tým, který ho prosí Víš? To znamená, že a chceš viac světého ducha, tak můžeš prosit. Potom je důležitý aj transfer, alebo společné pomazanie. Já ja chodím na... na rád jsem navštěvoval všetky konferencie a pokud tam byla výzva na vkládání rukou, tak jsem šel na každou, lebo rád přijímám pomazání od Ludí, kteří jsou věci pomazaní jako já, čiže vkládání rukou je jedna štandardná věc, jako jsme čítali, že skrze vkládání rukou se odozdává světý duch. E, někdy, někdy pri chvalách, keď chválíme pána, už tedy bez vkládání ruk se vylije světý duch. Čiže toto robme a urobíme dobře. V tom to budeme průdit. Takže velice posilňující je, keď jsme zhromaždění, kde je přítomnost svatého Ducha a i vďaka ostatním lidem, a i vďaka bratom, sestrám a tam se můžeme naplnit. Prajem vám úžasné obecnosti ze světým Duchem. Aj sebe samozřejmě. Viac světého Ducha. A chceme večeje prebudeně, potřebujeme viac světého ducha, potřebujeme plnost, potřebujeme dary, potřebujeme ovoce, potřebujeme potrebujeme skutečně, jsme byli spirituální lidi, aby pán s náma jednal v této oblasti. Takže verím tomu, že před náma jsou dobré časy, ale má to podmínku musíme průdit ve světom duchu, musíme vedení od světého ducha moc, na vyhánění démonů musíme mít pomazaně a tak dále, tak dále. Ale prosím vás, je trochu jiné vyučovaně. Dneska by som rád dal některé věci na poriadek. Ještě se chci vysporiadat s nějakými předsudkami. Ty, ty, ty jsou, asi tři. Za prvé, hej, v souvislosti s tím, co jsme čítali, existuje názor, že jazyk, že, že můžeš, že, že máš být opatrný voči jazykom, lebo můžeš se modlit ďábelskými jazyky. Pravděpodobně každý z vás počul nějakou báchorku, že někdo bol na, nějaký, na nějakom zhromaždění charizmatiků a oni, on nakolko poznal jazyky, tak zjistil, že oni se tam ruhali Bohu. Prosím vás, nič také se nikde nestalo, to si buďte úplně jistý, lebo Svatý Duch, tam, kde se uctívá Ježíš, tam, kde se lidé modlí, tam, kde se zjišli v méně Ježíš, nikdo z nich nedostane démona. Toto, tento podvod robí zlí lidé a toto, toto tvrděně, nebo tato báchorka, Uh, způsobila velmi zlého neverté, hej. Já jsem jednoho dne uh, urobil takovou věc, že když jsem to počul, tak jsem se zpítal, kdo to vravel. A potom jsem šel za tím člověkem, za tím, za tím a zjistil jsem, že to někde vymyslel ďábel a pustil to mezi lidi. Čiže tam, kde je jméno Ježíš uctěvané, kde je Bože slovo, kde je chvála, nemusíš se bát, Boh ti nedá zlé věci, Boh ti nedá démona, ty nedáš svým dětem hada ani škorpiona, proto Bůh nám, nám dá dobré věci. Čiže ak si přišel na zhromaždění, kde se jedná ve kde, kde jménu je Ježíš, kde je modlitba ve Ježíš, kde jsou chvály, musí, může být úplně kludný. A ak tam budou nějaké čudné věci, tak, nebo ak tam budou nějaké démonské projevy, je to právě proto, že je tam světý duch a uh, tyto démoni se dostali potlak. Dobré. Potom, že padání je od diabla. no to je těž prosím vás velice zvláštní, je to v jánovi 18. kapitole 5.6, nebo že padání je nebiblické, to si myslí amatéry, prostě to si myslí lidé, kteří nerozumí práci světého ducha, prostě. Lebo jeden člověk se mě rozpítal, no ale co s tím vaším padaním? hej? Já jsem mu vravil, podívej se, raz, keď budeš chválit pána, budeš mít skupinu, budete vyučovat, budete chválit pána, budete se modlit, jednoho dne se stane, že začnou a padat. A skutečně začínají padat. Je to normální reakce, je to známka přítomnosti svého ducha, alebo v tom Jánovi uh, byla situace, že se pýtali, kdo je Ježíš. Pán povedal, já jsem, a tak, jak se postavil, všichni ustoupili a padli na zem. Prečo? Lebo tam byla boží sila. Ne proto, že bych někdo podrazil nohy, ale boží sila jich povolila a padli na zem. To je bežné a to se děje do dneška. Když se to neděje, tak je to problém. Když se to děje, čím věc světého ducha je, tím věc se to děje. Když se to neděje, nikoho necuzujem, ale samotné spadnutí neznamená nic, samozřejmě, ale jako to, že se to nikde, nikde nic neprejavuje a iba se verí, že Boh koná. Nevím. Další věc je e, znaky opitosti. světom duchu, že si oddělala. Někdo se oddělala. Někdo se smeje, někdo plače, někdo se strašně smeje v kostole. Toto musí být přece od diabla. A představte si, že ne lebo už na letnice někteří povedali, títo sa opili svatým duchom. pardon, sladkým vínom. To znamená, že to je furt to isté. A i vtedy museli čelit kritiky. Uh, kritike, Aj my musíme čelit kritike, ale proto jsem to hovoril, aby se obálil svatého ducha. Keď se někdo naplní světým duchem a směje se, a zhromažení skončí a ten člověk je šťastný. Předtím měl depresiu, Přitýmal démonů. A teraz Bůh s ním měl, co urobil. Srazil ho na zem. On se triasol. Potom plakal. Potom se směl. A domov jde šťastný. Nech je někdo proti tomu. Já myslím, že proti tomu je diabol, že? Takže já vám radím jednu věc. Ak jsem vás zaujal, přijďte, <laughs> nebo ak jsem vás naštval, tak přijďte a zkuste. Přijďte na nějaké naše zhromažděně, najděte se naši webku, najděte se adresu a kdo nehovorí v jazyku, navštívte naše zhromaždění, lebo teraz je, ako jsem vzpomínal, výroč, ne vzpomínka, Sviatok letnic, a všade, predpokládám, v našich zborech se budeme venovat Světým Duchom. A poprosím vás, bratia, všade se modlíte za naplnění Světým Duchom, tak, aby veriaci prijali světého ducha a hovorili v jazykoch. Takže vy můžete prísna na takéto zhromaždění. Ak jste nepřijeli Ježíše Krista, príjmite Ježíše Krista jako spasitela. Ak jste přijeli Ježíše Krista, jste adepti na krst duchu. A ak jste pokrstěni světým duchom, tak jste adepti na to, abyste mali viac a viac a viac světého ducha. To prejem vám, i sebe, méně Ježíš. Mějte se dobře. Šalom. Přesto jsem se rozhodl pomodlit se ještě. věříš tomu, co jsem hovořil? prosím tě postav se před uh, obrazovku, můžeš pozměnit ruky, pozoruj se na, na mě a já se budu modlit, lebo i tímto způsobem je možné přijat Světého Ducha, lebo to nemá obmezeně a jak máš věru, tak já se budu modlit. Haleluja. Haleluja. Svatý Bože všemohoucí, děkuji ti za to, že i tímto způsobem je možné, aby se uvolnil Svatý Duch, proto v meně Ježíš, príjmy Svatého Ducha, v meně Ježíš, ať se tě dotkne sila Bože, a tě naplní, nech projde sila Bože cez tvoje tělo, cez tvoje emocie, a v meně Ježíš, nech sila Bože tě naplní a dotkne se tvojich orgánů, tam, kde je choroba, nech se to napraví, mene Ježíš. Haleluja, haleluja. Príjmi. Haleluja. Ďakujem Bohu. Šalom.